Čest. Zdravím, dobrý. Co se stalo? Jsem se tu vyžil do areálu, že si tady zajedu výleštit a namísto toho spravuju brzdy. Jo, chcel jsem zastavit a normálně to auto furt jelo. Říkám, brada zavřena, tak ještě, že mám nožní brzdu. Dívejte se na to. Normálně tak to jeblo, taká dica. Včelu musím zjistit, jestli se to dá kajsi koupit, o tom, že přece jenom starší kousek, že? A nebo jestli se to nechám udělat. Asi říkám, že si to lepší nechám asi někde udělat. Že to bude asi levnější, ne? Co myslíte? Na stodolní. V nějakém bordelu si to nech udělat. Aha. Zadicou. To by bylo drahé, ne? Prase, jo. No, vy jste normálně furt stejné prase. Jo. Likvidátor Bužírek. Nic. Pojďme se podívat na učeně Cyrila. Tak to ale tipni. Tak to tipnu, pak to zase dáme znova.